videa, kterým bych dneska chtěl udělat takový tutoriál vlastně na házení granátů na mapě Inferno, na takových těch úplně basic granátů, které je dobré prostě umět. Vím, že na to existují mapy a podobně, ale vím, že někteří lidi prostě preferují podívat se na videa, ať to vidí, ať jim to ten člověk popíše, takže z toho důvodu jsem se rozhodl, že to zkusím udělat tímhle způsobem. Doufám, že se vám to bude líbit. A jdeme teda na to. Tak, čím bych chtěl teda začít, bude molotov, který se hází z té strany vlastně na B-plant. Slouží k tomu, že nám vlastně zapálí tuhle oblast a pak si ještě ukážeme vlastně molotovy, které nám zapálí tyhle dvě oblasti. Což slouží vlastně k tomu, že my když rašujeme B-side, tak nechceme za prvé, aby nás tady někdo čekal, za druhé nechceme, aby nás tady někdo čekal, popřípadě tady, když už chceme rašnout prostě, tak nás tam může překvapit a dostat nám to, anebo tady. Takže tím, že my si to tady vlastně zapálíme celé, tak přidejdeme tomu, nebo máme totálně vlastně safe tu levou stranu B-sideu. Můžeme se, když vlastně budeme vybíhat a rašovat, tak se můžeme soustředit na stívky, anebo potom na dark. Kde oni už vlastně jinde být nemůžou skoro, protože tady se hází normálně smoke, který je úplně běžný, je to default smoke, který se hází snad téměř na všech ráncích. Takže si ho jdeme ukázat. Takže když máme tady ten entry na ten banán, tak máme tady první schod a potom máme tenhle zub. Tenhle zub zároveň s tím je tenhle sloup, ke kterému se postavíme a zmáčkneme, podržíme ještě Bčko chvilku, tak nás to pustí ještě trošku výše. Jsme trošku teďka ve vzduchu. Vezmeme si ten molotov a tady, jak vidíme, ten nejdelší sloupek v téhle straně, není to tenhle nad tím, ani ten tak strašně daleko už potom, je to ten sloupek. Tak si namíříme vlastně náš crosshair tak, aby pravá ta linka toho crosshairu a spodní byla takhle, tak aby nám vlastně ta spocená strana toho sloupku spojovala ty dva crosshairy a prostě ho akorát hodíme. Tak, můžete vidět, že nám to krásně zapálí ten box vlastně. V tuto chvíli už tam nikdo nemůže zůstat, potom musí přijít ten rychlý rush. Takže tohle to byl jeden. Potom ještě, když se to už naučíte, vypadá to možná, že to bude na další dobu, ale prostě když jdete a rushujete ten banán, tak si akorát postavíte takhle krásně, namíříte si to, hodíte ho tam a máte ho tam prostě. Takže není to zase nějak úplně extrémně, že by vás to zpomalilo. Tak, druhý z těch granátů nám vlastně zapálí ten squeak, vlastně tady. Ten se hází tak, že když máme tuhle kliku od zadních dveří auta, tak se k ní postavíme na blízko. Takhle, stojím teď. Namíříme si vlastně tam, kde jsou spojené ten hromoschod s tím lanem, tak si na to namíříme. Takhle asi. A potom vlastně hodíme ten molotov zároveň, když skočíme. Takhle. Můžete vidět, že nám to krásně zapálí jak ten prostor tady. Jo. Tak, teď jsem to nestihl, tak ještě jednou. Tak taky ten prostor, který vlastně nám tohle, když my doběhneme, tak ten molotov už bude pomalu končit. A my máme jisté to, že než my doběhneme, tak on už bude říkám končit. Tím pádem oni už budou přesunutí, nebo je prostě chytneme tady, jak se přesouvají. Jo? Budou už úplně mimo pozici a to je lehký pick potom. Tak, tohle to byly vlastně dva. A jediné, co nám teďka chybí, je zasmoukovat, teda zapálit tenhle ten prostor, protože tenhle granát nám končí tady v těch místech, tenhle ten nám končí vlastně tady někde.
Takže my potřebujeme zapálit ještě tohle, aby nám někdo nebyl tady. A nepřekvapil nás potom. Tak a zbývá nám teda poslední molotov ve stranu. Který nám bude vlastně zapalovat to poslední místo, které nám na té levé straně chybí. Ten se hází tak, že tady, když máme tuhle rýhu auta na té střeše, se postavíme na konec té rýhy, trošku doleva, ať jsme naproti té desce, která má tady tu tečku. Tady podél téhle hrany si sjedeme myší takhle, ať jedeme pořád podle ní. Takže skončíme tady. No a řídíme se podle tohle konce teďka toho hromosforu zase, jo. Takže si sjedeme podle toho, přibližně na délku toho hromosforu, zapalíme a zase zároveň, když skačeme, tak házíme. Takže takhle. No a ten nám tady vlastně veme a zapálí nám ten prostor, který nám tady chyběl. Tady končí jeden, tady se to bude prolínat s druhým. Máme vlastně kompletně zasmoukovanou celou levou stranu B-side. Tak, teďka si ukážeme teda smouky, které jsou celkem dost použitelné na stranu, nebo na plán B. Tak, první ze smouků je podobný tomu molotovu, akorát s tím rozdílem, že se neháže tady od tohohle sloupu, ale až tady od toho dalšího. Jo. Zase si na něho vylezeme stejně jak na ten molotov, namíříme si tady na konec tohohle hromosvodu a do výšky toho kabelu. A jenom hodíme. Krásně nám to tady zasmoukuje tu stranu, která je v tom případě safenutá a jediné místo teďka, když to hodíme tak, jak to máme, tak je dark, kde může někdo, nebo odkud nás může někdo překvapit. Tady o něm víme, že tam někdo nejspíš bude, tady nikdo nebude, protože jsme to měli zapálené. Takže když jsou dva, tak jeden bude dark, jeden bude cívky, anebo oba dva budou cívky. Ale to se moc nebude stávat. Většinou se bude stávat, že jeden bude čekat tady, když uvidí ty firey. S tím už se dále chce poradit, když to rushujete v 5. Takže to jsou nejvíce takové ty přímo na plant. A teď si ještě ukážeme flash a jeden takový z těch lepších flashů a jak smouknout klasické CT z větší dálky akorát. Tak, teď si teda ukážeme, jak smouknout CT. Je to úplně jednoduché, jako většina granátů. Tady, kde máme ty špalky, tak se k ním otočíme akorát zády, úplně ke stěně a držíme S-ko. Nám to vyskočí na takový jeden zub. Namíříme si tady na hranu toho komínu, vyjedeme nahoru zase na výšku toho kabelu a jenom hodíme. To je úplně všechno jednoduchý, krásný smoke. No a teďka to máme vlastně úplně nádherně zasmoukované. Tak a teď si teda ukážeme akorát, jak to vypadá, když je to teda celé zasmoukované, protože ty firey tam nestihneme rozházet tak rychle. Takže jdeme na to. Jeden. Druhý a můžeme krásně rushovat, když vyběhneme. Tohle je smouknuté, tohle taky. Tady to bude zapálené, teda pokud si to tam rozházíte, takže jediné místo, kde vás může pick-upnout, ještě jsou ty cívky. Ono se to dá jednoduše tomu zabránit, jako, jde to, když vlastně budu házet ten smoke, tak akorát vemu, že mám takhle, tak ho potáhnu trošičku jemně jenom doprava. Tím pádem teďka mi zaskočí takhle tak až. Takže to je taky varianta. Kdybyste chtěli tenhle, tak ještě jednou ukážu teda. Namířím klasicky takhle, jak jsem říkal, a jemně potáhnu doprava. Hop, zaskočí za to a smoke nám prostě čistě tenhle sen. Jinak tohle je taky celkem pěkný smoke, protože my vidíme ho takhle tak vlastně a on k tomu, když tady stojí, tak aby nás viděl, tak už si musí vylézt a kleknout.
což je jednoduchý pickup potom. Tak jo, tohle by bylo teda z prvního dílu všechno. Byly to klasické týraž, banán, granáty. V dalším díle se budu soustředit zase asi na CT jednou. Budu to takhle tak prostřídávat. Počítám takových, dejme tomu, 4, 5, 6 dílů o těch granátech tady. Tak příště si ukážeme teda zase nějaké na CT na counter tady těchhle z těch týraž granátů. Tak jo, děkuji všem, co se na tohle video mrkli. Jestli se vám líbilo, byl bych moc rád za like, popřípadě za odběr. Budu přidávat další, potom z jiných. Mám v plánu i takové ty méně hranější a frekventovanější mapy, jako je třeba Overpass, dejme tomu Cobblestone a takovéhle mapy, které se zas tak extrémně úplně nehrajou, Train a tak dále. Takže ještě jednou moc děkuju za to, kdo se na to koukl a doufám, že vám to aspoň trošku pomohlo. Mějte se, čágo.